František Janura, Lišáci a lištičky. Žáby na prameni. Pan doktor sněl brýle a pak se sklonil nad malou Andulkou, která již 2 dny ležela v teplotách. Andulka se zadívala na velikou šedivou hlavu lékaře a pokusila se zakrýt tvářičku rutkama. Ale Anduličko, neboj se, pan doktor ti přece nic neudělá. Pokusila se o úsměv maminka Andulky, paní Klímová. To víš, že ne, řekl bodře lékař a uchopil rozpálenou ručku malé pacientky. Tak se podíváme, co holčičce chybí. A z kufříku vyndal naslouchací aparát a kostku na průklep. Potom pacientku Andulku svědomitě prohlédl, proklepal, srdíčko poslechl, i na jazyk se podíval a najednou se maličko zachmuřil. Paní Klímová zachytila jeho pohled. Pane doktore, je snad nějaké nebezpečí? Zeptala se rozechvělým hlasem. Lékař se na několik vteřin zamyslel a pak zavrtěl hlavou. Ne, tak zlé to zase není, ale přesto paní Klímová je třeba největší opatrnosti a přesně užívat, co jí předepíši. Paní Klímová se podívala na Andulku a pak se pevněji chytila pelesti postele. Lékař si opět nasadil brýle, vyndal složku receptů a rychle napsal několik latinských slov. Tak a hned začít s užíváním a zítra kolem poledne se zase přijdu podívat, řekl lékař, pohladil Andulku po vlhkém čelíčku a obrátil se ke dveřím. V tu chvíli se do pokoje doslovně vřítil pan Klíma s rozevlátým pláštěm a kloboukem v ruce. Tak jak je, pane doktore, vyhrkl zadýchaně. Právě jsem říkal vaší paní, že přímé nebezpečí zatím nehrozí, ale je třeba i hned začít s užíváním. Pan Klíma se starostlivě zahadil k oknu, kde v postýlce ležela Andulka s horečnatýma očima, upřenýma do stropu. Jiřínko, prosím tě, dej mi honem ten recept, obrátil se pan Klíma na manželku. A vám, pane doktore, mnohokrát děkujeme za vaši péči, řekl vděčně otec Andulky, vzal recept a rychle vyběhl. A hned k nejbližší lékárně. U pultu se kupila řada lidí. Pan Klíma se trpělivě zařadil mezi čekající, ale každý rozvážný pohyb magistra ho znervozňoval. Přešlapoval na místě, snažil se, aby recept co nejdříve podal lékárníkovi, který se však nedal nějak vyrušit ze svého uváženého klidu. Konečně. Pan magistr vzal recept, přilétl očima po klikatých písmenkách a vrátil jej panu Klímovi. Bohužel nemáme. Další, prosím. Pan Klímovi se zarazil dech. Prosím vás, a kde to dostanu? Magistr poručil rameny. Musíte se ptát, snad někde na předměstí. Tak, kdo je další? Pan Klíma vyběhl z lékárny a byl tak rozrušený, že i na pozdrav zapomněl. A tam venku na chodníku se na chviličku zastavil, rychle v duchu uvážil, kde je další lékárna. Pak si vzpomněl, o 3 ulice dál. Pan Klíma se rozběhl. Proplétal se mezi chodci, předbíhali, vrážel do nich, letmo se omlouval a znovu běžel, až celý udýchaný vpadl do druhé lékárny. Prosím vás, buďte tak laskav, řekl překotně, podal magistrovi recept a tázavým pohledem spočinul na jeho rtech. Není, zabručel lakonický lékárník, položil recept na pult a znovu se dal do vážení. A prosím vás, nevíte náhodou, kdybych to sehnal, moc nutně ten lék potřebuji. Naše Andulka leží v horečce. Rád bych vám pomohl, ale cibazol už nemám ani nepamatuji. Odvětil lékárník, aniž zvedl oči od váhy. Pan Klíma se pomalu otočil od pultu a mlčky šel k východu. Venku na chodníku si dodal novou naději a rychle do další lékárny. Ani tam však nepořídil, tedy do jiné. Pan Klíma se nevzdával, že šlo o jejich Andulku, o její život. A v takových případech člověk nelituje žádné námahy, žádných strastí. Další lékárna, opět nic. Jiná lékárna, cibazol nemají. To běháte zbytečně, ten neseženete, řekli mu v jedné lékárně, když viděli jeho unavenou tvář. Ale ani teď se pan Klíma nevzdal a znovu se ptal chodců po nejbližší lékárně. Snad si ani neuvědomil, že se ocitl na předměstí Prahy. Někde ve Vlkovicích, tamhle je opět lékárna, pan Klíma doklopítal ke skleněným dveřím a než uchopil kliku, bezmyšlenkovitě se zastavil na zlatých písmenkách, napsaných drobně na skleněné tabuli P.H. Mr. Stanislav Just. Pan Klíma vyšel. Uhlazený lékárník v bílém plášti stál právě opřený o pult a živě hovořil s nějakým návštěvníkem.
Aniž by přerušil debatu, vzal od pana Klímy recept, letmo se na něj podíval a tohle už pan Klíma zná. Není, řekl stroze magistr Just a pokračoval v hovoru s návštěvníkem. Pan Klíma si vzdechl, nyní už opravdu neměl žádnou naději, ale co kdyby, prosím vás, moci potřebuji, zkusil to ještě naposledy, ale kdybych ho vzal, Cibazol není vůbec k sehnání, kde pak, mával rukou magistr a hodlal pokračovat v hovoru, ale já ho moc nutně potřebuji, vždyť naše Andulka je těžce nemocná. Zaplatím za něj, kolik budete chtít, řekl zoufale pan Klíma. Magistr Just se na vteřinku zastavil, ale jen na vteřinku. Vždyť vám říkám, že nemám. A také ho nikdy neseženete, to se zbytečně namáháte. Tak vám děkuju a nezlobte se, pokýval nešťastně pan Klíma a pomalu v zamyšlení se šoural ke dveřím. Kam nyní? Vždyť bez léku domů nesmí. Pan Klíma si přijel rukou po čele a pak se rozhodl, že zajede k lékaři, aby se mu svěřil se svou starostí. Snad lékař předepíše náhradní lék. Snad to bude možné. O opaku se pan Klíma bál vůbec uvažovat. A když si v té chvíli představili jejich Andulku v postýlce, její důvěřivá očka, maličké těkavé packy a vlásky splihlé potem, v tu chvíli s tátovskou láskou překonal olovo v nohách a rychle se rozbil k nejbližší elektrice. Zatím se uhlazený, vyholený lékárník pan Just, pohodlně opřený o pult, lišácky usmál na návštěvníka. Přítelíčku, nezdá se vám, že mi ten Cibazol počítáte trochu draho? Draho? Tomu říkáte draho? Ohradil se návštěvník. A víte, co tím riskuji? Kdyby mi na to přišli, tak z mediky vypadnu a navíc mě zavřou, až budu černý. No a já neriskuji, pohodil hlavou magistr Just, ale vždyť vy na to máte pěkné peníze, však vy také. Nebo snad u vás ve skladu to kupujete, mrkl návštěvníka magistr. Ale protože zahlédl, že se návštěvník zamračil, rychle dodal, no nic, nebudeme se přece přijít o nějaké maličkosti, že? A rychle sáhl do kapsy a vytáhl odtud balíček bankovec. Mimoděk se podíval ke dveřím a pak na pult odpočítal rovných 15 000. Tak tady to máte a zase na mě s něčím pamatujte, hlavně až budete mít koramin nebo digilanit. Moc nutně ho potřebuji pro jednoho návštěvníka. Digilanit? Podíval se návštěvník, vždyť se vám ho nedávno přinesl celou krabici. Já vím, ale ten mám jako železnou zásobu, chápete? Tak dobrá, příští týden něco přinesou. Pokývl návštěvník, pečlivě uložil peníze, stiskl mu ruku a vyšel ven. Po jeho odchodu si magistr Just spokojeně zamnul ruce a zatímco si pobroukával nějakou melodii, ukládal do příručního kufříčku krabice a léky. A byly to léky opravdu vzácné, pro které by se zadlužil třeba až do smrti ten, kdo by je nutně potřeboval k záchraně svého nejdražšího. A magistr je ukládal, vážil v rukách a s velkým požitkem četl nadpisy. Antistin, felamin, koramin, gynorgen, uloženo. Kufřík uzamčen. Pan lékárník se spokojeně protáhl, setřel neviditelnou smítku z klopy svého úbělového pláště a podíval se na hodinky. Uvažoval, kam má jít dnes po takovém dobrém obchodě na vydatnou večeři. Rozhodl se pro Alkron, ale v dalších úvahách dospěl k předkrmu, protože se otevřely dveře a v nich, no ovšem, stará dobrá známa, manželka bývalého velkoobchodníka Krause, žena, která má důvěru. Pěkně vítám, milostivá paní, rozplynul se magistr za pultem a hned sehnal po glazé rukavičce prudce elegantní dámy. Čím vám posloužím, milostivá? O, pan magistr, vždycky galantní, stále šarmantní, droleda perličkovými, dobře zaplacenými zoubky paní bývalá velkoobchodníková. A přání mám také, drahý pana magistře, potřebovala bych totiž pro jednoho známého nějaký lepší lék. Prosím, klánil se úlistně hladký magistr. Receptíček máte, milostivá paní? Ale jděte vyšibale, kdybych měla recept, nenamáhala bych se cestou až do Vokovic, zamrkala dovedně nalepenými řasy milostivá paní a sáhla 2 prsty do nylonové kabelky, odkud vytáhla malý lísteček. Pan magistr Just ho zdvořile uchopil.
Papaverin, vykřikl hned v nadšení. Milostivá paní, po celé Praze byste ho tedy nesehnala, ale že jste to vy, máte ho mít. Pochopitelně, že to bude trošičku... No, znáte to, milostivá paní, s obstaráváním jsou vždycky potíže. Samozřejmě plně vás chápu, milý magistře, a také mě snad znáte, o peníze mi nikdy nejde. Jistě, ale co bychom o tom hovořili zítra, osobně vám ho doručím, až Franko byt, milostivá paní. Až zítra, našpulila však zklamaně rty okožešníkovaná návštěvnice. Bohužel, milostivá, jsou zde jaksi takové, řekl bych, speciálně obtíže technického rázu. Zatvářil se provinile kluský magistr Just. V jeho mysli však tyto speciálně technické obtíže, rozvedené do úvah, zněly asi takto. Safraporte, kde já mám ten papavrim vlastně uložený? Člověk už se v tom čachrování pomalu sám nevyzná. Doma není. To vím určitě, že ho budu mít nakonec u souseda. Ne, tam taky není, tak bude u Novákové, ale tam také ne, u ní mám schovaný luminal a atropin. Že on snad bude u Tchána, tam mám kodein, chinin a mentol. Že on bude u otce, no ovšem, je tam vedle seka korminu. Ale magistr Just tyto úvahy blesku rychle překlenul. Zítra ráno, milostivá paní, jsem u vás jako na koni. A máte snad ještě nějaké jiné přání? Mohl bych vám nabídnout cibazol, ten se nikdy nestratí. Ani nemám zájem, řekla unaveně milostivá paní a chystala se k odchodu. A nyní mě omluvte, musím tě ještě k jednomu známému, také moc šarmantní člověk, slíbil mému manželu na balonový plášť. Uchychtla se jen za účelem odhalení dobře zmontovaných zoubků milostivá a odšustila ke dveřím. Magistr přiskočil, galantně otevřel, dvorně se uklonil a pak v dobrém rozpoložení dveře polehoučku, potichoučku zavřel. A druhý den, kdy milostivé paní předal papaverin a pro jistotu jí ještě předložil takovou maličkou kolekci léků, které se jako doma nikdy nestratí, vracel se spokojeně s několika vydělanými tisícovkami v kapse a s blahým pocitem v duši do své lékárny. Tam už na něho před mřížovými dveřmi netrpělivě čekal jakýsi muž. A nevypadal zrovna blahobytně, ba naopak, jak vzhledem, tak i oblečením byl ve velmi chatrném stavu. Když však zahlédl na rohu elegantního magistra Justa, rychle ožil a vyšel mu vstříc. Ale ze strany pana magistra se nesetkal s nadšením. Ten si ho jenom povýšeně přeměřil a pak se zamračil. Člověče, co tu zase strašíte? Proč nepřijdete později? Snad si nemyslíte, že se dám kvůli vám zavřít? Ošumělý muž jako by se v tu chvíli bolestí a hambou propadl do svého odřeného kabátku. Odpusťte mi to, pane lékárníku, nezlobte se na mě, ale já už to nemůžu vydržet, vydechl nešťastný, já se z toho snad zblázním, já vím, ale mně už je to všechno jedno. Hlupáku, ulevil si magistr a pak stroze dodal, a po druhé by se nelezte hned po ránu. Magistr odhalil závěs, navlékl si bílý plášť a pomaloučku a dlouho si umýval ruce. Snad mu dělalo dobře nechat tamto individuum se strhanými rysy na sedátku pod vitrínami. Potom se ještě podíval do zrcadla, přihladil si vlasy a upravil pestrou kravatu. A připravte si, prosím, peníze, zabručil do kouta a pak zmizel jak kouzelník za kretonovým závěsem. Když se zase objevil, měl v ruce docela maličkou krabičku. Tak maličkou, že by člověk ani nevěřil, jak draze magistr oceňuje její obsah. Nešťastník v omšelém plášti platil jakoukoliv sumu, protože si už na kokain zvykl, plně mu propadl. A magistru Justovi nikterak nevadilo, že ničí zdraví člověka, hlavně, že dostal své peníze. Po odchodu ranního návštěvníka zasedl magistr k psacímu stolku, z aktovky vytáhl svazek listin a dal se do pilné práce. Tedy přeci jen nějaká produktivita. Snad hodlal si propočítat zásoby chemikálií, nebo snad si chtěl naplánovat nutnou spotřebu léčiv, aby uspokojil pacienty, nebo hodlal vůbec udělat něco prospěšného pro spotřebitele a pacienty. Ale takovými detaily si pan magistr nezabýval, měl jiné starosti. Ten svazek listin byla daňová přiznání, nad kterými magistr Just dumal, jak tu daň výdělkovou a důchodovou srazit na minimum. A jak tak počítal, škrtal, kombinoval, permutoval a šidil, při cinknutí dveří se vždycky jen zamračil. Který smělec si to dovoluje otravovat ho při práci.
neochotně povstal a z dálky se podíval na recept a pak pronesl jen tu svou kouzelnou formuli nemám. Nebo jo, to bývávalo. Případně hodil neochotně lék na pult, zatočil kličkou pokladny a pak zase pospíšil ke své výnosné práci. A tak to šlo do kolečka dokola. Ale ono se časem přijde na všechny špatnosti, i když se dělají sebemazeněji. Zákazníci si totiž dobře povšimli, že ohlazený pan magistr nechává speciální léky jen svým známým, kteří mu je značně přeplácejí. Proto si na povedeného lékárníka, který se nijak neštětil spekulovat s lidským zdravím, pořádně posvítili a pomohli ho nejenom usvědčit ze zištných činů, ale vyšetřující orgány přivedli i na stopu, která vedla k lékárníkovým skrýším. Když pak všechny nakřečkované zásoby léku byly svezeny, odborníci ze zdravotnictví vypočítali, že by stačili v průměru krýt potřebu obce s 2 000 obyvateli po 3 měsíce. U kofeinu dokonce potřebu 3 000 obyvatel po dobu 12 let a u antipyrinu 15 let. Nyní bylo více než jasné, nač pan magistr Just spekuloval. Vždyť mu za poslední války lidé k záchraně svých nejdražších platili léky doslova zlatem. Proto nějaký pan Klíma, který zoufale sháněl cibazol pro svou dcerušku, byl mu se svým osudem naprosto lhostejný. A podobně odbýval i stovky ostatních. Je proto zcela po právu, že lékárník Stanislav Just dostal za své ničemnosti tvrdý trest, který byl částečným zadostiučiněním jak pro pana Klímu, tak i pro stovky ostatních zákazníků a pacientů.